Chorvatsko je výrazná a hezká země s mnoha přírodními krásami a výhledy na pobřeží Jaderského moře. Láká turisty k příjemné a bezstarostné dovolené. Více než 1000 ostrovů a ostrůvků navlečených na slunečních paprscích jako ozdůbky z moře a kamení zdobí vzhled této země ve střední a jižní Evropě s turistickými středisky známými po celém světě. Jeho břehy, omývané Modrým mořem, každým rokem navštíví 10 milionů turistů z nejrůznějších krajů světa. Teplé podnebí, přírodní krásy, bohatství kulturně-historických památek a pohostinnost lidí jsou rysy této překrásné země, která je ekologicky jednou z nejčistších zemí v Evropě. Dovolená na jaderském pobřeží je odhalením doposud nezažitých krás a bohaté nabídky, kterou se dnes vyznačuje chorvatský turismus. Na pobřeží, které se táhne od Istrie až na jih Dalmácie, plném přírodních krás, v místech, kde svítí slunce více než 2700 hodin v roce, vyrostly pohodlné atraktivní hotely. Pobřeží Jaderského moře je neobvykle členité, jsou zde mnohé zátoky a překrásné pláže. Jedinečnou pláží, která patří mezi nejhezčí v této části světa, je pláž Zlatný rat v městečku Bol na ostrově Brač. Tato pláž mění svůj tvar podle směru větru, ale nikdy nestrácí svou krásu. Požehnání teplého mediteránského podnebí ve spojení s čistým křišťálově průhledným mořem jsou rámcem pro nezapomenutelnou dovolenou s mnoha sportovními aktivitami a možnostmi zábavy. Na Istrii, v turisticky nejrozvinutějším regionu Chorvatska, ročně tráví dovolenou asi 2 miliony návštěvníků. Zvlášť krásné je souostroví Brijuni, které se skládá ze 2 větších a 12 menších ostrovů. Jsou nejsevernější exotickou oázou Mediteránu. Národní park Brijuni s četnými druhy rostlin a živočichů je hojně navštěvován turisty. Na slunečním náhrdelníku jsou i další turistické perly Istrie. Město a přístav Poreč patří mezi nejznámější. Zde vás čeká rozmanitá turistická nabídka. Novigrad, Vrsar, Medulin, Pula, Rabac, Lovran jsou rovněž známými letovisky. Umag, kde se hrají mezinárodní tenisové turnaje, láká turisty především tehdy, když zde hrají známí chorvatští tenisté Goran Ivanišević a Iva Majoliová. Příroda a lidská ruka dali neopakovatelnou přitažlivost Rovinji, městu založeném v době antiky. Pohledy na toto město vždy znovu nadchnou turisty. Krajina v Istrii je opravdu mimořádná, je spojením krásy teplých mediteránských barev slunce a moře, je plná lidových tradic, zvyků a obyčejů. Modré mořské cesty nás vedou Kvarnerským zálivem a kolem ostrovů severního Jadranu. Odhalují nám poklidná turistická letoviska Crikvenici, Nový Vinodolský a Seň, ale také přímořskou krásku město Opatiji. Je to letovisko s dlouholetou turistickou tradicí, s četnými hotely, vilami a parky. Dnes je jedním z nejnavštěvovanějších míst na chorvatském pobřeží Jadranu. V tomto kraji s příjemným podnebím a malebnou krajinou návštěvníka přilákají ostrovy Krk, Cres, Lošeň a Pák. Zde je rozmanitá turistická nabídka. Milovníci přírody, plachtaření a slunných pláží si přijdou na své. Ostrov Rab jakoby připomínal kamennou loď. Zvonice města Rab symbolizují údobí rozvinuté kultury a vědy. Rab je dnes turistickým rájem na rozmezí Dalmácie a letovisek severního Jadranu.
Záhřeb je hlavním městem Chorvatska. Je krásný a romantický. Jeho dějiny a kultura byly vystavěny na evropských tradicích. V Záhřebu žije 1 milion obyvatel. Je hospodářským a kulturním centrem země. Ve městě najdeme četné kulturně historické památky. Horní město, řadu muzeí, galerií a jednu z nejhezčích katedrál. Nedaleko Záhřebu turisty láká Hrvatsko Zágorje, idylický kraj s romantickými hrady a zámky. V severním Chorvatsku jsou i další turistická a lázeňská místa. K nejvýznačnějším patří barokní město Varaždin. Návštěvníky lákají i krásy hornatého kraje Gorský Kotar, který leží nepříliš daleko od pobřeží Jadranu. Kraj Fužine je rovněž turistickým střediskem. I k němu byla příroda štědrá. Tady si můžete dát jeden z typických houbových pokrmů nebo specialitu z hor.